Co řekl tak divně? Že je nejvyspělejší ekonomikou. No však to je správně řečeno. Tak jo. Vítejte. Rusové jsou na svou kulturu. Ten týky. Ten vypadá dobře, ty. Ten sral. Počkej, tady ten sral. Oni srali oba. Tenhle je totiž všichni 4 před tím býtem. Že si nevybereš. Který se koná mezi Itali a Francouzi. A jsou to sračky. A kdy mám to oblizovat toho šneka? No, Předtím to bylo fajn. obě dvě jsou to pičoviny, říkám. Dá se to? Jo, pohodě, bez chutí, podívej. Rouge ou vin blanc. Ce soir, on peut aller à Eiffel-la-Ville, manger quelques cires ou Americe. Super! Je to tam úplně jednoduše položeno na ty hlavě. Tuto krásnou, nádhernou... Jak se řekne nějak auto? Herku? Jak bych řekl auto? Jo, pohání celých 98 koní. Kurva! Kurva! Kde to je? Já jsem taky nemluvil moc dobře, jdeme úplně znovu. Kámo, to máš fakt blbej den. Několik velmi slavných památek. Jako první zde Sorry. Říká něco, když jsi byla, to je prostě... zastavila, on začal mluvit, tak Formování skvělé figury vzniká přesně zde. Maro. Co? Maro, co jsi tam dělal? To je jako... Maro, co? Když točíme jakože nepovedený záběr. My děláme making of toho, jak děláme making of? Američané jsou známí. zase bylo do toho. Se odehrává zde za těmi... Počkej, to nedává smysl ta věta, že? A za těmito zdmi... Ale už jsem nám skoro byl. Ani banky a za jimi zdmi... Klasická otrocká práce. Nemáme peníze, vezmeme lidi a uděláme z nich, co se nám zachce. A hlavně s nimi uděláme, co se nám zachce. Klasický Egypt. Jani, ty vole, ty vidíš poprvé, že tě kouká. Ne, ale nechci si pokazit ten pohled. Vztahy s Honzou. Můžeme, akce. Hej, kluci, ticho! Dobrý den, pane řidiči. Dobrý den. Máte nějaké drogy? Aha, ty jsi debil. Ach jo. No a kolik vám to denně zabili? Prosím, já jsem vám nerozuměl. A jak dlouho to děláte už? Asi 20 let, možná celou věčnost. Ne, to je na piču. Já nevím, jestli byl dobrý nápad ho zkouřit, ty vole. Mí být gejša. Ještě na noc. Došlo k jaderné katastrofě. Právě se nachází... Je to kouslo, vole. Já doufám, že pak uděláš za tu pičovinu, make me know, a tak. Právě Kremlu. Uvidíme prezidentským palácem, Kremlem Právě jsme navštívili sbor Alexandrovci. Dobrý den, nacházíme se v Kremlu, v sídle ruského prezidenta Vladimira Putina. Hej, co děláte do piče, vole? Rád bych vám položil pár otázek. Můžu
piča, spustit. Těšíte se dobrému zdraví? Maro, neříkej nic, neříkej. Ale vole, poprvé se to nemáme dobře slyšet. Já to nevydržím. Těšíte se dobrému zdraví. Překlad, vole. Dočetl jsem se, že... Za hovno. Dívám po všech. Morby posede. To bude těžký, kurva. Těšíte se dobrému... To si děláš, Drobku, není to ta úplně nejlepší chvíle. Dobrý den, nacházíme se v Kremlu, v sídle Piča. A teď jsem to Putine, mohl bych se vás zeptat na... Vole, Maro, počkej. Hej, vole, až já domluvím. Dobrý den! To řekne, tak teprve se ty pohneš v podstatě. Mám to dělat posuveno. Jo. Ale u traverzel kama. To bude asi nejtěžší natáčení ever, ty vole. Kam se nabě Putin, ty vole. Ale jestli Saňo, že jsem pro mě šli zase dělal, říkal, Saňo, co je 2 minuty?